Niekde. Juwis, papa! Selma! Selma! Nö. Ja tak nebudu mít o den dění víc. Pojď ručičku na stranu, počkej, já ti to potom ukážu, neboj, neboj. Já ti chci vyfotit, prosím. Počkej, ne, počkej teďka. Počkej to zakraje, aby se koukala na něj, víš? Na papa. Eni, nešahaj, ne na to. Já chci fotit. Ty budeš ho fotit. Buď. Naposled. Nedělej to. Zmačkni tohleto tady, tak to zastavíme.